Hlásím se z Estorilu v Portugalsku. Dostali jsme pozvání na testování opravdu hodně lukrativní motorky BMW HP4 Race. Nejzajímavější věc, že je celá z karbonu, kromě zadní kední vidlice a nádrže, která je hliníková. Chlubí se tím, že dokázali odstranit absolutní tuhost karbonového námu, tak aby podvozek přenes do řidiče informace, který má. Ten karbon je nádherný. Má jednu nespornou výhodu, je neuvěřitelně lehký. Tohle to bych vám přál zažít. Kolo váží čtvrtinu pneumatiky. Celý motocyklový svět je netrpělivý a zvědavý, jak bude fungovat karbonový rám oproti tomu klasickému odlejvanému hliníkovému. Že ten rám bude mít pnutí, který je třeba k tomu, aby ta motorka perfektně fungovala. Sestrojit supervýkonný motocykl, který má být schopen jezdit v hlubokých náklonech v rychlostech vysoko nad 200 km v hodině, vyžaduje pořádný rám, pružný, odolný, s velkou torzní tuhostí. Karbonový monokok BMW HP4 Race tohle splňuje, navíc je o 4 kg lehčí než konvenční rámy. Já mám za sebou první 2 půlhodinové rozjížďky, zatím na úplně sériový HP40 s těma gumama, co přivezli od Pirelli. Trošku je podezřívám, že to nejsou úplně standardní SC2, protože ten grip je úplně ultimátní. Já budu mít za chvilku možnost sednout na ten karbonový speciál a budu mít rozdíl, který já jako řidič cítím hned z první ruky. Poprvé v životě a opravdu na ryzím závodáku. A pojď, rychlá pravá na 6 konej. Boží, neskutečně stabilní nebrzda. Tím, že nemusím pracovat se spojkou, tak je absolutně vyklidněná. Sebemenší pohyb na té motorce je strašně znát. Skapáváš ty kvality dolů bez spojky, motorka se přidá mezi plyn. Do půlky zatáčky na brzdu pustíš, a tě tam spadne ještě a okamžitě plyn. Po 2 kolech mě dojel Jürgen Fuchs, špičkový testovací pilot BMW, bývalý účastník mistrovství světa superbikeů. Ukázal mi, abych za ním jel, 3 kola mě povodil, dojeli jsme a Jürgen za mnou přišel, za mě k data recordingu a já mám obrovskou radost a musím se trošku poplácat po játrech. Jel jsem tady o 10 sekund pomalej na jednom kole než Jorge Lorenzo, který tady jede 1,35. Tím časem bych se kvalifikoval do mistrovství světa štoku. Já bych možná chtěl začít závodit. Má nižší hmotnost než závodní speciály mistrovství světa superbajků, kterým je tvarově hodně podobná. To znamená krátký rozvor a silueta s extrémně nízkým předkem a zvedající se zadní částí. Půjde o limitovanou edici a tento kousek má shodou okolností výrobní číslo 1. O 10 kg lehčí než superbike, než motorka z mistrovství světa. To, jakým způsobem se vrhá do zatáčky, jak rychle to mění směr, to je nehorázné. Je tady hodně ostrý protahovák, kde se jde z dvojky z plného na tvrdý brzdy, ještě v náklonu, pravá, levá, pravá, řadíš nahoru a topíš ještě ve velkém náklonu s loktem u zemi, tak, aby si se dostal na nájezd na cíl. Tady v tom okamžiku žádná motorka na světě, na který jsem jezdil do dneška, není tak hravá a tak ovladatelná a nemění tak brutálně rychle směr s absolutní jistotou. Šanci sehnat téměř totožný stroj jako závodníci třídy World Superbike dává movitým motorkářům také značka Ducati. Konkurent první, Ducati 1299 R Panigale Final Edition. Kdo netrvá na karbonovém rámu, může volit levnější alternativu. Litrem, se kterým se dá po pár drobných úpravách závodit, je i Honda CBR 1000RR Fireblade SP. Anoncovali jsme, že září rozjedeme přes 300 km v hodině a svůj slib plníme. BMW HP4 Race patří do klubu 300+, stejně jako Yamaha IZF R1M.
upozorňovali mě, ať jsem velice opatrný na brzdy. Nemusel jsem. Brzda je neskutečným způsobem dávkovatelná. Po dlouhý cílový rovince, tak já můžu na ty brzdy opravdu na prasáka. Tak když narazíš do zdi. Motorka zůstávala celou dobu strašně stabilní. A jako ten rozdíl oproti té sériové je nepopsatelný. Elektronika je komplet závodní. Veškeré důležité informace se mi zobrazují v průběhu jízdy a jsou velice dobře čitelné. Kontrola trakce, jak u závodních motorek, chytá úplně jiný level. Můžeš ji vypnout a můžeš ji pustit do mínusu. Pomáhala mi brutálním způsobem vyjet z toho vracáku a opravdu začít topit do druhé zatáčky. Tady je nájezd na cílovou rovinku zhruba ve 170, celou zatáčku táhneš loket po zemi a musíš zrychlovat, tak aby tě to vyfluslo na tu cílovou rovinku. Takhle rychle jsem v životě nejel zatáčce na motorce. Na žádný motorce jsem si nedovolil tak brzo přidávat plyn, tak pozdě brzdit a nedovolil jsem si tak jednoduše pracovat s rozložením váhy. S troškou dobrý vůle a s troškou umu řidiče dovolí zrychlit opravdu o okrutný hektar. A ta jistota při řízení je dechberoucí. Teď se bavíme o top materiálu, který budou mít možnost jezdit jenom lidi, kteří si tu motorku koupí, a těch bude pouze 750. Víc těch motorek BMW nevyrobí. A já se přiznám, že jsem chvíli přemýšlel o tom, že prodám barák a jednu si taky koupím. Po 60 kolech jsem úplně propocený, všechno brutálně smrdí. Mám to tady rozházený, aby to trošku uschlo, abych se mohl vrátit domů nesmradlavej. Dnešek byl jedním z nejlepších dní v mém životě. Kaskadérství pověsil na hřebík a teď chce závodit? Může za to BMW HP4 Race. Dáváme 100%.